Koordinované řízení, které se děje na mnoha a mnoha institucích. Já si myslím, že tyhle komplikované procesy to prodlužují, nikoli v to, že třeba účastníci podávají nějaké opravné prostředky. Ten návrh, že by se všechno mělo koncentrovat v rámci toho řízení, že by se v rámci toho jednoho řízení měly vypořádat ty námitky, tak tenhle ten směr je dobrý, ale nelze postupovat cestou nějakých fikcí souhlasu v naprosto zásadních věcech, které se týkají veřejného zájmu. Protože tak jako třeba soudce, když rozhoduje, tak on pro to rozhodnutí, když to je věc jaksi odborná, tak musí vyčkat na znalecký posudek. Může uložit třeba sankci, aby ten znalec mu ten posudek dodal včas, ale věc vysoce odbornou, on bez toho znaleckého posouzení nemůže rozhodnout. Takové rozhodnutí by potom nadřízené soudy zrušily jako neodůvodněné. A já se domnívám, že pokud by třeba byla zavedena ta fikce souhlasu, že by takováto rozhodnutí, a to tam máme v tom stanovisku za Prahu, takováto rozhodnutí je vygenerovaná vlastně automaticky na základě toho, že uplynula lhůta, tak byla masově rušena soudy ve správním soudnictví právě proto, že jsou nepřezkoumatelná. Těch vad je tam celá řada. Ono totiž udělat rekodifikaci, to není jenom tenhle ten zákon, stavební zákon, to je asi 80 doprovodných zákonů a nepočítaně desítky a desítky podzákonných předpisů. To znamená, ta rekodifikace, pokud by byla myšlena vážně, by musela být připravena naprosto důkladně a to se prostě nestalo. Představa vlády, že to zadá jenom hospodářské komoře a ta to napíše a dodá jako balíček a že ministerstva se tím nebudou zabývat. To prostě takhle se reforma nedá udělat. Takže já si myslím, a to je stanovisko Prahy, že takhle tu reformu nepodporujeme v této podobě. Muselo by se to zásadně dopracovat ve fázi věcného záměru, odstranit všechny ty vady a pak by se mohlo pokračovat. Ale vláda má opačnou představu, prý plánuje už v květnu schválit ten věcný záměr, potom už zadat jenom paragrafové znění. Takže proti tomu se jako Praha jednoznačně stavíme. Tak mě k tomu právě napadá to, že když teda vláda něco chce udělat, tak většinou to jde rychle, jako například teda ta revize těch dávek na bydlení, nebo teda ta novela toho stavebního zákona, a zároveň, když vláda něco moc udělat nechce, tak to většinou jde hodně pomalu. Jako třeba právě teda přípravy toho zákona o dostupném bydlení. A no, tak nevím, na co se ptát, protože vlastně my jakoby o tom zákoně nic moc nevíme, ale možná teda jenom, jestli třeba vy máte nějaké informace jako Praha o tom. Ne? Že vláda upustila od toho, že by měl být vůbec zákon o sociálním bydlení. Že stačí jenom ty dotační programy. Na to, jak si my říkáme, to nestačí a mělo by být definováno, může to být samostatném zákonu, může to být taky třeba v zákonu o obcích, prostě to má být role obcí, ale obce na to mají dostat peníze. To je jakoby můj přístup k tomu a to mělo být tady už dávno. A čili ne zákon o dostupném bydlení, zákon o sociálním bydlení, respektive zákon o poskytování sociálního bydlení, či je to povinnost, a co z toho vyplývá, prostě, aby každý věděl, kam se mu může obrátit, když má teda problém, jako se i tady někdo z vás se na mě obracel, tak prostě mělo by být na to jasná pravidla. A podle mě to mají samozřejmě dělat obce, ale obce to těžko můžou dělat jako ze svých rozpočtů. Na to by měly dostat primárně peníze. Ne výběrové dotační programy výstavba, které se dá miliarda a to vůbec nebude stačit. Ale na to poskytování toho sociálního bydlení by obce měly dostávat pravidelný přísun peněz a za to by byly povinny potom to sociální bydlení budovat nebo provozovat. Tak já to možná právě okomentuju, proč říkáme zákon o dostupném bydlení, protože já jsem měla vlastně možnost se účastnit kulatých stolů na Ministerstvu práce a sociálních věcí, které se týkaly právě té revize dávek na bydlení. A tam vlastně paní ministryně Maláčová se tam jakoby veřejně pokoušela zavázat tu paní ministryni Dostálovou, ministryni pro místní rozvoj, aby teda slíbila přípravu toho zákona o dostupném bydlení. A vlastně jediné, co je o tom jako dostupná informace, je, že právě oni chtějí vytvořit zákon, který by jednak teda řešil právě to, co jste vlastně popisovala, čili vlastně tu pomoc obcí k dosažení toho jako sociálního bydlení.
ale právě zároveň tam chtějí řešit právě i ty jakoby ostatní aspekty té problematiky, které, jak jsme si tady vlastně říkali, je to jako velmi složité, ale prostě teď vlastně sociální demokracie slibuje, že jakože vlastně ten zákon bude opravdu jako připraven do konce toho roku v paragrafovém znění. A vzhledem teda k tomu, že nejsou ani známy ty parametry, tak to vlastně jako vzbuzuje velký pochyby o tom prostě, jestli to je jako realizovatelný. A vlastně tak jako proto vlastně jako proto takhle řeším, že v podstatě je to takový jako je to prostě jako nedůvěryhodná strategie z mého pohledu vlastně ze strany vlády. Tak. A nevím, jestli máte ještě nějaký komentář ostatních z panelistů. Tak já bych v tom případě dala asi už slovo do publika. A můžete se ptát na cokoliv chcete, kteréhokoliv z panelistů. Tak děkuju. Tak tamhle pán. Bez mikrofonu mám tam zajít. Dvě věci. Jedna je obecná. Pokud to jsem jí zaspal, tak se omlouvám. Neřízený vývoj vůbec nebyl zmíněn. Vůbec celkově se mi zdá, že vaše atmosféra se nesla v té operativě těch konkrétních, ale teďka by mě zajímala spíš ta dimenze, taková ta sociologická a případně etnografická, příklad, potom aplikovaný. V souvislosti s úmrtím matky kolem mě šel paragraf 2279 občanského zákoníku a ten se zdá, že prostě preferuje, pokud možno, vystěhovat toho člověka, který tam 100 let bydlí. A já si vzpomínám na to, že jsem nedávno mluvil s jedním člověkem z Umbrie, který řekl, že pořádní Etruskové bydlí jenom za jezerem. Ale oni už tam bydlí 3000 let, možná se přestěhovali, jo. Ale takže by mě zajímalo, za prvé, co teda ten neřízený vývoj, případně protože mi se to zdá především jako anomálie, že tady jste zmiňovali spoustu anomálií, jo. A taky jsme nevěděli, že Detroit bude vypadat jako Detroit, jo. A dnešní teda. A za druhý teda mě zajímá, jestli vůbec teda paní doktorko o tom 2279, že teda, protože oni nesnášejí, když dva jsou spolubydlící v jednom bytě, ale to je vlastně určitá léčka na to, že když jsem shodou okolností do 90 let mojí matky, než zemřela, že tam bydlel celých 60 let, tak teďka najednou bych měl být po dvou letech, což naštěstí nenastalo, klidně vystěhován, a teďka to myslím z hlediska toho etnografického, že se cítím být jako člověk, nejenom občanem, ale taky třeba řekněme pod skalákem. Já teda schnu, tak tento se teda týká vlastně ustanovení občanského zákoníku, který říká, že teda zemřeli nájemník bytu, tak vlastně ty jeho, řekněme, spolubydlící, když jsem vlastně s ním zjídí tu domácnost, tak mají právo v tom bytě ještě teda 2 roky bydlet, nikdo je nemůže, pokud je teda platná ta nájemní smlouva, tak nikdo je nemůže z toho bytu vystěhovat. Tak vlastně pánovi se to teda zdá jako nedostatečná ochrana vlastně těch spolubydlících. Tak předám paní Marvanové slovo. Já to myslím civilizačně. Já teďka myslím, jako bez těch sociálních posunů, přesunů, vystěhovávání, mám se stát ostravákem, nebo co? Jako mám jako fandit nohavicovi hned kvůli tomu. Ne, no tak tady prostě v té otázce bydlení je spousta rozporuplných zájmů. Tak vezměte si, že jako bylo by to je to dědění nájmu, co bylo dřív, pak byl přijat tenhle ten občanský zákoník, kde se omezilo to dědění nájmu a vlastně zvýšilo se právo toho majitele disponovat s tím bytem. Posílením toho dědění, takzvaného nájmu, by se ještě více omezila chuť lidí pronajímat ty byty, protože jednou ten byt pronajme a potom už toho nájemníka z toho bytu nedostane. Já jako všechny ty úhly pohledu mají něco do sebe a já, protože jsem, to jsou, ty bytové kauzy jsou takové, že opravdu s plným svědomím můžete zastupovat všechny strany barikády, protože každá má svoji pravdu. Má svoji pravdu i ten restituent, třeba majitel toho činžáku, který se těší na to, až už tam nebude mít toho nájemníka, aby to mohl pronajmout někomu za tržní nájem, který mu vůbec umožní zrekonstruovat ten byt. No. Takže asi takto. Ale jinak prostě občanský zákon byl přijat, jak byl přijat, není jako ideální, ale berme to, že to je nějaká danost, no, kulturní. Jinak ale pro ty obecní byty, tam to je zajímavé, se pořád mluví o tom, že ty byty se mají poskytovat těm sociálně slabým a že Vizí je Vídeň, no jo, ale ve Vídni ty obecní byty, ty tam bydlí celé generace.
to, co se tady chystá a víceméně to všichni přijímají, že takhle má být, to jsou ty byty, které jsou poskytovány krátkodobě na rok, na dva a pak ten člověk, když už nesplňuje ty podmínky, není s ním prodloužena ta smlouva, tak se musí vystěhovat. No to taky není úplně ideální, protože ta rodina tam má děti, ty děti jdou do školy a potom se mají přestěhovat, ty děti mají mít školu. No, takže je to prostě mnohem složitější. Já u těch obecních bytů bych byla proto třeba, ale o tom ještě budeme diskutovat. Je spousta neopravených bytů. Já bych ty byty poskytla lidem na úpravy vlastním nákladem a dala bych jim dlouhodobé smlouvy. Protože aby měli pocit, že jako někde vůbec můžou zakořenit, když splňují teda ty podmínky a normálně neuspějí, než když dostanou na rok nebo na dva byt a pak kam půjdou. Když náhodou si malinko vydělají víc práci a už nesplňují ty podmínky. Vy si mě rozumíte, takže prostě má to spoustu aspektů, má to být nějaká jako vlídná bytová politika města, bych si já představovala. Já bych ještě přidala něco k tomu kulturnímu elementu, který se tady zmiňoval. Vlastně dostupnost nebo nedostupnost bydlení také souvisí s tím, jaký si ta čtvrť uchová charakter. Protože tady určitě to zaznělo, bavili jsme se tady o gentrifikaci, což je vlastně přísun peněz, přísun stěhování bohatších lidí do čtvrti, která byla třeba dříve takovým způsobem opomíjená a tím pádem i nárůst cen a tím pádem ten nárůst cen vytlačuje ty původní, ty starou sedlíky. A v případě, že budeme mít dostupné bydlení, ať na jakékoliv úrovni, tak to zaručí, že třeba podskaláci budou moct zůstat podskaláky. No, tam jde taky o ten aspekt, že kdo má nejvíc peněz, tak taky vždycky nemusí být tím jádrem ty kultury. Jo, tak vlastně tady tam se hlásil pan Silný a pak ještě teda byl až třetí, tak já vám budu počítat. Děkuji. Já mám jednu poznámku, jeden dotaz. Dotaz se týká zase paní doktorko na vás, jaké plány má Praha s řešením situace lidí bez domova, protože to s tím souvisí, je to velmi závažný problém, pro mě vlastně nepochopitelný, proč tak bohatá země má takovýhle problém. A pak mě vlastně v celé té debatě připadá, že je to takový mírný pokrok v mezích zákona, že vlastně je to všechno hrozně defenzivní proti tomu tlaku, který tady byl zmíněn, to je financializace, která zasahuje všechny oblasti, teď je to bydlení. A u nás je to opravdu takový krotký ty zápasy, ale ty problémy jsou i v daleko bohatších společnostech. Že? Jako znám je Berlín, teď se tam vede debata o možnosti vyvlastnění bytů těch velkých developerů za náhradu, ale prostě to je společnost, kde ta kupní síla je úplně někde jinde, že? To je ve srovnání s námi. A přesto i ti bohatí Němci mají naprosto stejný problém, protože pokud se tomu nepostaví hráz, tak ten systém tohle produkuje. Takže já bych plédoval nejenom pro občanskou společnost, ale vyhlížím taky politiky, které budou mít nějaký vize opravdu zásadní proměny systémový, civilizační, aby to bylo pro lidi. Tak já tady shrnu dotaz. První část dotazu se vztahovala vlastně k tomu, jak Praha bude řešit problematiku bezdomovectví. A druhý dotaz byl vlastně dost zásadní otázka, děkuji za ní. Jestli vlastně ta opatření, která jsou přijímána, jsou dostatečně radikální. A je teda to, já musím to trochu doplnit, jo, protože vlastně, když jsem mluvila vlastně o tom, co se dělá na té celostátní úrovni, tak mě to ani tak nepřijde, že jsou ty opatření málo radikální, přijde, že jsou prostě zpátečnický úplně. Tak je to. Pokud je o to bezdomovectví, podrobně by vám teda preferovala paní radní Jonová, ale máme takové, jeden z cílů je, žádná rodina by neměla být na ubytovně. To znamená, pokud jde o lidi, kteří jsou bezdomová, měli by mít šanci získat ty byty,
Proto se dělá teď ta mapa prázdných městských bytů, tak, aby se mohly poskytnout. A samozřejmě jsou tady i ubytovny, to je, ty kapacity by se měly posílit, tak aby, ale to není pro rodiny s dětmi. Nechceme, aby prostě rodiny s dětmi byly na ubytovnách. Pro ně mají být ty byty. A pokud je o to, jestli nejsou zpátečnická, já si teda myslím, že ne. Kdyby se udělalo všechno najednou to, co říkáme a co se snažíme realizovat, tak nazvala bych to jako kobercový nálet, tak potom teprve budou vidět výsledky těch opatření, tak tomu zkusme jaksi důvěřovat. Tak chceme zvýšit množství bytů, které se staví. Chceme zrychlit ta povolování, ale nikoli tím, že omezíme kvalitu těch rozhodnutí, tak jak tou cestou jde vláda, ale tak, abychom zrychlili to rozhodování na těch městských částech a u těch velkých staveb chceme, aby se o nich, ale to jsou ty infrastrukturní stavby nebo povolování výstavby v brownfieldech a tak, tak to chceme rozhodovat na jednom místě, kde budou teda odborníci, aby to skutečně rozhodli kvalitně. Protože ta rozhodnutí jsou pomalá i proto, že se pořád ruší ten ping-pong správných rozhodnutí, kde to trvá 10 let. Takže chceme zrychlit výstavbu. To je jeden segment. Za druhé, pořádek v městských bytech a poskytnutí těm, kteří to skutečně potřebují. A potom je ten segment té výstavby obecních bytů plus bytů nebo podpory výstavby různých alternativ. A tomu teda já věřím. To není žádné nic jako při zdi. Já si myslím, kdybychom si vzpomněli na tradici, to je z první republiky. První republika masivně podporovala bytové družstevnictví. U nás to má velkou tradici. A to je pořizování bydlení nikoli na zisk, ale pro vlastní potřebu. V první fázi máme projekt, že Praha to bude podporovat tím, že vytipuje pozemky, pokud to schválí zastupitelstvo tenhle projekt, což doufám, že v květnu by se o tom mohlo diskutovat, tak potom bychom vyhlásili výběrové řízení na vytipované pozemky, abychom si to vyzkoušeli. A měly by tam být limity, aby to bylo pro vlastní bydlení, ty pozemky zůstanou Prahy, zkrátka, aby tam byly nástroje, ne, že to zase bude na spekulaci. Když takhle každý rok se postaví, nebo Praha podpoří výstavbu, minimálně chceme 500 i více bytů, tak ono postupně si lidé rozmyslí, jestli si řeknou, no, tak buď se přihlásím do tohoto projektu, nebo si koupím mnohem dražší byt z toho developerského nějakého projektu. Tak si myslím, že to začne tvořit jako přirozenou bariéru. Chtěli bychom, aby cenově to bylo, když dneska ty developerské projekty se prodávají za 100 000 a více za metr čtvereční, tak tady to bylo třeba 60 000 za metr čtvereční. Opravdu to bylo o 30% levnější než ta developerská výstavba. A když se toto spustí jako dlouhodobý program, my dokonce bychom do toho mohli dávat i, mohly by tam být směřovány i dotace. To o tom bychom chtěli jednat na Ministerstvu pro místní rozvoj, ať se dávají dotace do těchto vlastně neziskových projektů, do kterých se zapojí lidi. A já jsem se zběžně dívala tady do té brožurky. A to je právě ten komunitní způsob, že se prostě, ne že lidi to dostanou zadarmo, ale musí se propojit, musí něco investovat, musí se o to starat a společně si pořídí to bydlení. Tak já si myslím, že toto je cesta dostupného bydlení, nikoli pro ty nejchudší, ale pro tu střední vrstvu, dejme tomu pro 50% lidí. A když se tomu bude věřit, tak já nevím, za 5 let najednou tady začne vznikat silnější segment, jako mě to někdo líčil, kdo se takhle pořídil bydlení v New Yorku před mnoha a mnoha lety, že tam taky takhle komunitně s podporou města vznikalo dostupnější bydlení. Proto ten New York je docela, tam nebydlí jenom bohatí lidé, mě to překvapilo, že tam bydlí spousta i chudých lidí. To znamená, podařilo se udržet ten New York jako dost diverzifikované město, že tam je prostě spousta lidí vedle sebe a vytváří toto zajímavé multikulturní prostředí. Jo, v tom dobrém slova smyslu, teď to mám na mysli. Tak, aby to bylo demokraticky fungující město. A to tež se musí podařit udržet v Praze. Takže já věřím téhleté podpoře a pro mě to není nic pátečnického. Spíše kdyby se podařily i ty daňové úlevy a další forma podpory, aby stát to podporoval, tak to by pomohlo. Děkuji moc. Já teda nevím, jestli jsem nebyla špatně pochopená, já jsem právě tu zpátečnickou politikou právě myslela teda jinak tu novelu stavebního zákona, která je tak velmi kritizovaná, ale i právě to, že třeba v těch vlastně ve chvíli, kdy jako ty sociální dávky jsou skutečně jako jediný nástroj, který často vlastně ten stát má, tak nejenom to chtějí jako osekat,
vlastně blokují sociální bydlení, blokují ten zákon o dostupném bydlení a teda ještě k tomu jakoby, třeba ten dodatečný titul výstavba, jako když řeknu jenom jeden problematický aspekt ze všech, tak je to, že vlastně to se umožňuje vlastně výstavbu toho segregovaného bydlení, vlastně těch sociálních domovů, které budou jako jenom vlastně, jo, takže. Takže proto já si právě myslím, že třeba jo, jakože možná třeba v očích někoho, třeba by ta politika magistrátu pražského mohla být málo radikální, ale vlastně mám pocit, že to, co třeba se děje teď na té vlastně celostátní politice, tak kolikrát by se to dalo označit i takové jakoby kroky zpátky, tak proto jsem to myslela. Já bych k tomu ještě dodala, že i když třeba teďka v souvislosti s českou politikou tyhle ty návrhy vypadají progresivně, takže se samozřejmě vždy jde dát ještě dál, ještě lze být radikální. Vy třeba ten Berlín, který se to zmiňoval. A ještě bych navázala na vás, že to není opravdu jenom defenzivní, že a to vlastně nové, to inovativní vidím právě v prosazování a stavění různých alternativních způsobů bydlení, jako je třeba náš projekt Sdílené domy. Tak děkuju a dám slovo tamhle pánovi. Dobrý večer. Já v první řadě bych rád poděkoval za to, že tato debata vznikla, protože to považuji za velmi důležité. A několik otázek. Zajímalo by mě, jaká je představa toho družstevního bydlení, protože my, co jsme tady starší, tak pamatujeme družstevné bydlení, ale to bylo založeno na úplně jiných principech. Tam každý ten družstevník buď musel stavět, nebo si někoho najmout, kdo bude za něj stavět. To znamená, jestli Praha chce dneska obnovit družstevní bydlení a dá k tomu účelu pozemky, tak pravděpodobně by měla taky jako mít svůj stavební podnik, který to bude stavět, protože v opačném případě postrádám ten smysl. A já jsem se nedávno tak zamýšlel nad tím, když vyhodnotím dneska pražskou dopravu, tak si myslím, že skutečně můžeme být nesmírně spokojený, protože když jsem studoval na střední škole, tak jsme si říkali, že podle japonských vlaků si můžeme seřizovat hodinky. Já dneska až na malé výjimky si dovolím tvrdit, že spoje, kterýma cestuju, skutečně jezdějí ne na minutu, ale na vteřiny přesně. Takže za to Praze děkuju. Ale zároveň mě to napadlo k jedné věci. Bohatí lidi mají drahá auta, střední vrstva má levnější auta a ty, co nemají žádná auta, nebo si to nemůžou dovolit i z jiných důvodů, tak jezdí hromadnou dopravou. Otočme to na to bydlení. Ty, co jsou bohatí, tak si můžou dovolit postavit, najmout krásné vily, konec konců vidíme, že nám tady rostou, některé architektonicky problematické, ale to je druhá záležitost, k tomu se nechci vracet. Ale k věci byla jedna věc, ta otázka na družstevní bydlení, a druhá otázka je, plně souhlasím s paní doktorkou Marvanovou, že obce dostaly k dispozici bytový fond. Vlastník, hlavní město Praha, ani netuší, jak velký ten bytový fond dneska je. V těchto obcích, v jednotlivých místních částech, žije celá řada lidí mého a staršího věku. My za chvíli se budeme muset ohlížet o tom, jakým způsobem vlastně v této zemi dožijeme, protože když se vzpomínala Vídeň, tak před 30 lety nebo 35 lety jsem byl ve Vídni v seniorském domě, kde ty lidi měli buď 1+1 nebo 2+1.